O tobě a tak jako. Já jsem mu půjčoval nějaký záznam a vyprávěl jsem mu o... On totiž chce dělat nějaký film snad o Radimovi nebo o čem? Výborně. Dámy a pánové, projekt Pořekliduje již poměrně znám, takže nemá cenu v podstatě tady rozebírat jednotlivé aspekty. Paní starostka Duchcova se pořád děsí velké varianty, my jsme ji uklidnili tím, že je to jenom hypotetická možnost. Předvedeme vám krátkou scénku, kterou již léta pilujeme na Balatoně, nazývá se Balatonští plavci, jsme tady v plné poloviční sestavě a předvedeme vám novou scénu, která má budoucí název Plavci duchcovští. Takže pánové, do dresu. Komunikaci s Maďary jsme přehlušili, navázali právě tímto způsobem. Takže krátká scénka zvaná Duchcovští plavce, si vyskočím do váhlu. Pánové, raz, tamhle, místek našeho budoucího moře, pro nás vždycky jako trenážerské místo byl Balaton. Teď už poprvé na ostro, pravda ještě bez faktického moře, ale s dobrým výhledem na jeho realizaci. Takže, pánové, Duchcovští plavci, první díl, raz, dva, tři, teď! Složitější prvky jsme vzhledem k náročnému pozdívání.